všech jezdců pán, jsem k vám, jsem byl zavolán. Jezdecká sezóna slavně končí, každý oddíl mnou se s ní loučí. A dnes, tedy v slavnostní chvíli, do řady jste se postavili. Vzrušení udatní sportovci, za chvíli proměníte se na lovce. Liško, Lišku, jen těšte se, budete honit po lese. Mástra v čele, tak zlomte vás. Já vám přeju krásný sluneční dobrý den. Na našeho svatého Václava jste se sem tadyhle sešli v krásným hojným počtu. Dovolte, abych vám představila naši Lišku, Ríšu Horáčka. Dále mástra Alžbětku Darvašovou. A dalšího mástra máme Natálku Minářovou. První louka, kterou pojedeme, jedeme Kuželkovi. Od Kuželku se přemístíme tadyhle dolů. Ta část se říká Vidach. A tam pan Staněk. Takže ta Staňkova louka se jede. A potom tadyhle máme zase Pušovu louku. Takže přes arboretum se zase přemístíme tadyhle na Pušovu louku. A z Pušovy louky jedeme tadyhle k chatám panu Horákovi, kameramanovi dnešního dne. Se přemístíme na louku, kde je závěrečné halaly, kde se jede ten trap, ta rychlá jízda. Všechny koně, kteří se účastní nějaký hromadný akce, svodů, závodů, případně hovecké jízdy, musí být doprovázeny veterinárním osvědčením, které je zapsáno v knize koně. To je povinnost chovatele si to zajistit přes veterináře. Jak se těšíš na dnešní Hubertovu jízdu? Super je úplně. No, u nás tak možná tady... prcek. Cože? U nás bylo tamhle úspěch. Aj. Krásně. Dosáhli jsme toho, že se přestal bát a začal důvěřovat lidem. To je pro nás základní. Jak to, že nejsou kluci, že všechno holky jezdí? No, je takhle. No, tak asi ty holky to mají jinak. Tak se těšíme? Těšíme. Hodná. Jo? Tak si to užijte. Budeme otočit, tak ne? Dobře, dobře. Abyste je měli, ale nebudeme je. Mám se otočit, dobře. To tady má, ale... Každý rok jiná hlava. Jo, hlava, to si všímáš pouze hlavy, jo. No tak šaty taky. To mě docela... Natálko, tak tě vítám na dnešní Hubertově jízdě. Si mě ještě pamatujete? No tak, loni jsem ještě vlastně měla tu kačenku, kterou jsem měla tady na Hubertoj, jak jste nás točil před dvěma rokama. A s tou jsme byli šestí na mistrovství České republiky. A letos jsem byla s Keltíkem desátá na mistrovství České republiky a s touhletou druhá, takže jsme s Keltíkem, ještě s Poníkem jsme byli minulý týden na mistrovství České oblasti, kde jsme se umístili na třetím místě a na militarech různě. Na levé je ta červená. A ty nepoznala. No, no. Něco zatroubí. Já čekám na Vaška, víš, no, právě, on je nezvěstej.
Ne. Tak jak se ti jelo? No, dobře. Rychle, ale dobře. Jo, čas dobrý. A já bych řekl, že jo. Pátý jsem byl na mistrovství České republiky. Šestý? Tak to byl asi takový hlavní úspěch, no. Jo. Krásná. Tak děkujem. Jo. Rostlo málo, víš? Pozor, tady pojďte. No. Nerostlo nic. Thank you.
Jedna, dva, tři, jo, jasný, bílej, hnědej, černej, jo. V červeném triku. Děkuju zároveň sponzorům, hlavně obci Nemajov, která vlastně je takovým největším garantem. Děkuju všem, obci Vítězné, Lesům České republiky, které vlastně tenhle ten areál, rodině Zelených, který nám vlastně poskytli tohleto zázemí. Panu Šormoji za ten úžasný vláček, že nám tadyhle poskytnul, mohli jsme si tadyhle přemisťovat, šetřit naše nožičky. A na přes rok zase přijedete a budeme se těšit. A jako první vyhlásíme terénní parkour. Na třetím místě se umístila Adélka Horáčková. Na druhém místě se umístil Honzík Novotný. Wow. A první místo získává Nela Havelková. Tak teď vyhlásíme terénní parkour dospělý. A na třetím místě se umístila Bětka Darvašová. Na druhém místě je Natka Minářová. A první místo získává Ríša Horáček. V kategorii dostihy halalí získává třetí místo Nelča Havelková. Druhé místo získává Eva Jarošová. A první místo získává Jana Pechlátová. Teď vyhlásíme plnokrevníky halalí. Třetí místo získává Bětka Darvašová. Druhé místo získává Julie Medikusová.
A první místo získává Monika Darvašová. A poslední soutěž vyhlašujeme Helali, chladnokrevníci. Třetí místo patří Teresce Vraškové. Druhé místo patří Dianě Ryšavé. A první místo získává Veronika Luňáková. A nejvyšší ocenění získává svatý Václav. Zvaný Václav Okvenc. A získává Lovečák. A ještě si tady máme paní Kudrnovskou. Máme, Zorinku. Máme. Zorinko, pojď k nám mezi nás, prosím. Jeden z hlavních organizátorů akce a pomocníků. To nejhezčí nakonec. Já vím. Thank you.